Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle video je sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš. A samozřejmě, pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Odběr a like. Ale normálně bez prdele, tam bylo vydaný info. Dneska. Že ta nabídka, ty vole, byla stáhnutá dolů. Po několika stížnostech dalších tvůrců na týdle scéně, že jejich peníze proporčně neodpovídají mým. Čili když to řeknu úplně ve zkratce, já jsem přisel o 200 táců kvůli tomu, že jsem ukázal pro vás, abych byl transparentní. Počkej, co? Kvůli tomu, že scéně, že jejich peníze pro dalších po několika stížnostech dalších tvůrců na týdle scéně, že jejich peníze proporčně neodpovídají mým. Čili když to řeknu úplně ve zkratce, já jsem přisel o 200 táců kvůli tomu, že jsem ukázal pro vás, abych byl transparentní, že to mám, že tu nabídku beru a že mi to vyplatí. Takže ani ne měsíc potom, co si tady všichni honili ptáka, jak se musí zachránit komunitní turnaj. Že všichni jsme jedna velká komunita a potřebujeme tady turnaj za 250 000. Že jsme všichni kamarádi, všichni jsme ty vole v jedné firmě a hrajeme tady ty vole na téhle scéně a bojujeme za lepší procenta. Ano. Na voko. Ty pičo, čau dejme. To jsou podívej, si mě taky zmenšil. Takže prostě nějaký píču si stěžoval, že Agra má se reklam raketu, tak mu to zhodili. Co ti jebe? No, tak to bych byl takzvaně mad. No a já to tam nevidím ani teď už. Čekaj, já jsem dal přímo, ale mě se to tam teď neukazuje. Takže nevím, jestli to mám nebo ne. Čekaj, co je display? Jo, tady. Dobrý, free, já to tam mám pořád stejnou částku. Ty bych řekl, to bych byl docela med, no ale. Počkej. Ona zapíš. Bam, bam, forever you are. Madam, mám tisky, tisky už, madam. Au, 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 au. Čau, sramová. Dáte si dnesky prcky. Přineste vám nějaký navíc. Mám jí tady nahoru, je tady něco vůbec? Kluci a holky od Axinky, tam jsou prostě takový trošičku rozjetí, že jo? A navíc celý den prostě píšou jenom jednou rukou. Jo? Takže teďka přišli, jak konečně mají volný v obě dvě ruce. Věk je jenom číslo, já nebudu prcat svoji dceru. Já nebudu šukat svoji dceru, přísahám bohu, že ne. Já vím, že to zní jako zajímavý téma, ale myslím si, že to pořád ještě není legální. A i kdyby to nebylo legální, počkej, a ty nejsiš mě. Nebo takhle šukal někdo z vás svoji dceru? Kama, já leží nevím, co to je, ty piče. Já ne. Já si myslím, že tohle je Academic Lead, jo. Co na tom je, dobrý no, v pohodě. Já nemůžu chodit takhle po těch streamerech, jo, protože potom se nedivím, že tam někdo v chatu píše takový sračky. Kam ses to zas dostal, ale já za to nemůžu. Já jsem chtěl říct, že Axinku prcat nebudu, protože je stejně stará jako moje dcera, kdybych jí měl. Tak si bude, budeme hrát a zrazu. To je to píč za klip. Chápeš, to bude úplná jeba. Počkej, proč jsem žena? Čumíš na mě. Jsi mentálně retard, ale na úrovni to je vzácnost z rodinu za milénium. Já jsem v životě nedostala tak komplikovaný kompliment, tyvo. Ten kompliment má tolik problémů, tyvo. To je jako zadonate go, čistění záchodu od profesionála, co? Jsem dobrý, ty píšo, please. Podívejte si, guys, takhle vypadá moje sbírka plechoveček. Nic extra, OK? Ty piče, dobrej džunga, ale spokoj. Tak, haha, takhle vypadá moje sbírka
5 flašek, OK? Nic extra, OK? Ještě to může být horší. Ještě to bude horší, OK? Tohle je stůl. Kapitán, když mě poslal dělat hlídače. Věřit si to s prokurátorem. Takový svědky snadno nenajdeš. Navíc mě napadá spousta horších způsobů, jak trávit čas, než celou noc hrát karty. Já jen říkám, že mám na práci lepší věci, tak... než hlídat nějakou mafiánskou krysu. Nenápadně je sleduju. Hele, víš co? Možná budeš mít štěstí a přijede plnej nákladák frajer. Jaký pitomec tady zautočil na poldu? Ten traktor se ti směje. Kdybych já byl ten traktor, doslova bych se usmíval úplně stejně. Prdele, co to hraje? Mně už se to nelíbí, taky ne, refund, počkej, tahle je tam, oh, pičo! Licho, kopytnice a sudokopytnice, ale... Savci mají dolní končetiny z kopyty, podle počtu kopy dělíme tyto savce na dvě skupiny. Licho, kopytnice a sudokopytnice, ne? Musíte jakože... Kopytnice... Sudokopytnice... Kam teď mi to dosa potrhlo ještě? Nici. Musím čárku, že ho ještě tam dát. Tentokrát to ne, chce odpovídat soupeř? Lichokopitníci. Já jsem napsal, vole, já jsem se potom, něký jí, vole! 23% na CSFR, až to musí být fakt mrtka. Je to hodně dobrý. Ale já ti dneska, dneska budeš spát večer, až budeme spát vedle sebe u mě v posteli, tak... Člověk se otáčím. Já ti... Člověk se pomalu otáčím. Jo, protože tady ten byt je... On je z kopce? Jo. Já jsme v Ústí, brácho. Kámo, já za chvíli odjedu. Jo. Co si děláš, Píťu? Pomalu všichni odcházejí z Ústí. Já jsem išiel v skonu. Jaký to by ty mé to jebnu, ty kokot? Drž pičo. Veď som zomrel v koně, ty renta. Zomrel som v koně, chceš to brať, máš bote. LOL! Co? What? No! Halo! Ty hovado! Já ho nechápu. To myslím, že jsem viděl jenom u Kelvina. Ne, ještě docela dost lidí. I u Marvex ještě jsem to viděl. Já nechápu, že lidi s tímhle mikem, tak vždycky žvou. Tak se nebou takhle k tomu miku prostě, čum na to. LOL! Co? What? Proč, kurva? Halo! Ty hovado! Ty pičo. Kokoti. Jo, tento ovladač s napisom, že Clueless... Dopredu sa ospravedlním tomu, kdo to vyhrá. Pomalu, Snakesy. Ty koľko sporcí. Pojďme si jde pryč! Ty vole, kdo z toho? Pomalu, Snakesy. A jo, zase, a natáčí mě. Čus! No, mě natáčí, tak jak já točím ve morci. Tamhle stojí. Tak ho natočím taky. Strašené nápady. Prostě ústní, ty piču. Cože? Proč měl litr? What the fuck? Další litr? Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa, hej, yes, it's Twitch. Zase někde v ústí? Jo. Když hraješ jakékoliv Battle Royale, asi.